Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde bych se chtěla pustit do tématu asi předsudky k asijským e-shopům, protože asi víte, že dělám spousty různých unboxingů, haulů a lookbooků, kde se objevují právě asijské e-shopy a oblečení, doplňky z nich. A já jsem se teď setkala s názorama, ať přestanu dělat takovýhle nákupy. A mě to úplně zarazilo, protože já nikdy jsem neměla předsudky, co se týče značek a odkud oblečení pochází. A proto mi přijde škoda, že jsou tyhle e-shopy takhle vnímaný. A proto jsem se dneska i rozhodla natočit takový video, kde bych vám chtěla říct, jak to beru já a jaký pohled na tyhle e-shopy mám já, protože já určitě neplánuju přestat objednávat z takových e-shopů. Věřím, že spousta z vás má tyhle nákupy rádo a já to proto i točím, protože tyhle videa mají strašně hezký ohlasy a ty videa se vám líbí. A proto si myslím, že i většina lidí k těmhle e-shopům nemá předsudky, normálně z asijských e-shopů nakupují. Myslím si, že eBay, AliExpress je taková klasika, kde si myslím, že objednal snad každý aspoň jednou. A potom jsou takový ty e-shopy s oblečením, který si myslím, že jste právě i vy díky mně vyzkoušeli a spoustakrát jste mi psali, jak jste spokojení s oblečením, který vám přišlo, slečny mi posílali fotky prostě na sobě, jak je vytvořili outfit. Takže z toho jsem měla vždycky strašnou radost. A proto tomu zbytku, který má na to negativní názor, tak ho určitě nechci měnit, ale jenom bych chtěla říct na to ten svůj pohled. Asi takový první mýtus, budu to nazývat mýtus, je, že si lidi myslí, že to jsou nekvalitní e-shopy, že to jsou nekvalitní hadry, se vždycky říká. A prostě asijský hadry rovná se nekvalitní hadry. Tak to je právě mýtus, protože jak vidíte, tak když dělám ty nákupy, tak jsou tam mnohokrát krásný, kvalitní kousky. A sami pak můžete vidět, že vůbec není pravidlem, že z těch e-shopů přijdou hnusný, nekvalitní hadry, protože naopak někdy jsou to oblečení lepší, než kdybyste šli třeba do Zary. Ta kvalita by se tam dala podle mě srovnat a někdy si myslím, že je i lepší. Není to samozřejmě pravidlem, je to kousek od kousku. Někdy se může samozřejmě stát, že přijde ten kousek nekvalitní, ošklivý a že se vám prostě nebude líbit, ale proto právě dělám tyhle ty videa, abyste i viděli, jaký ty kousky ten e-shop má a jaký konkrétní kousek mně třeba přišel super a jaký byste si taky mohli objednat, tak to se sami můžete přesvědčit, že ta kvalita je opravdu srovnatelná nejenom s řetězcema, jako je H&M-ko, Zara a podobný, ale třeba právě i některé značkové kousky, na což narážíme vlastně na další bod, a to je, že i značkové kousky jsou překvapivě šitý v Asii. Můžete vidět na oblečení značkových kousků Made in China, protože to jsou prostě továrny, kde se vyrábí značkové oblečení, kam se našije štítek, já nevím, třeba Adidas, Nike a podobně. A pak jsou stejné továrny, úplně stejné továrny, kde se ale ten štítek nenašije a proto to je levný a proto se to pak neprodává jako značka, ale je to právě na těch asijských e-shopech. Já samozřejmě nemůžu zaručit, nebyla jsem v těch továrnách, takže nevím, jaký jsou tam podmínky, ale tohle si nemůžete dohledat nikdy, protože to byste museli i napsat Adidasu a zajet si prostě do výrobny Adidasu a vidět to. A proč myslíte, že se většina těch kousků vyrábí právě v Číně a v těch asijských zemích? Protože tam jsou nejlevnější pracovní síly. Takže tady opět prostě ten bod. To, že je to vyráběný v Asii, tak vůbec nic neznamená. Další důležitý bod. Nemám ráda, když je oblečení souzený podle značky, podle štítku, co je prostě našitej. Já si myslím, že je úplně jedno, odkud ten kousek je, jestli máte tričko prostě z pařížský, jestli máte tričko tamhle z Paládia někde z H&M-ka
a nebo jestli jste si tričko koupili v sekáči nebo objednali prostě na asijském e-shopu. Jakýkoliv kousek by neměl být souzený podle toho, odkud byl koupený. Jasně, jde i o tu kvalitu, ale to už jsme se tady bavili a ono, pokud si chcete koupit nějaký tričko, který je zrovna trendy s nějakým trendy potiskem, který plánujete nosit jedno léto, tak asi není úplně to nejdůležitější, abyste za něj utratili nějaký majlant a pak ho nosili opravdu jenom jedno léto, protože pak se vám třeba přestane líbit. To je třeba často můj případ. To už zase zacházíme někam jinam, ale opravdu podle mě nezáleží na té značce. Záleží i na tom, jaký je ten člověk a jaký má vkus, styl, jestli to umí hezky zkombinovat. Je spousty blogerek, který nakupují v sekáčích, který nakupují na e-shopech a je právě super, pokud máte nějaký outfit složený jak z levných kousků za pár korun, tak právě doplněný nějakýma dražšíma kouskama, značkovýma kouskama a myslím, že ten outfit to právě posune o level výš. Ale i když máte outfit prostě složený z levných značek nebo prostě z levných kousků, tak nemusí být špatný a přijde mi povrchní soudit oblečení podle jeho značky a celkově soudit někoho, jak se oblíká podle toho, jestli nosí značky nebo ne. Přijde mi to opravdu povrchní a nemám to ráda a proto se mi i nelíbí právě to odsuzování asijských e-shopů. Myslím si, že tam mají hezký kousky, často tam mají prostě kousky, které se u nás v České republice nedají sehnat, takže máte i originální kousek. A co je opět úplně nejdůležitější, aby se v tom ten člověk sám cítil dobře. A myslím si, že to je úplně nejdůležitější, cítit se prostě v tom oblečení dobře, pohodlně, sebevědomně a ono záleží opravdu jenom na tom, jak vy to budete nosit. Mně se často zdá, že lidi opravdu si koupí nějaký kousek značkový, aby bylo vyloženě vidět, že na to mají. Ale ono je pak strašně vidět, že ten člověk třeba nemá vkus a ono to je strašně tohleto subjektivní, je nejdůležitější, pokud se ten člověk v tom samozřejmě cítí dobře, ale ne vždycky ten outfit zákonitě vypadá dobře, pokud máte ty značky. Takže opravdu bych nehleděla na to, jestli je něco značkovýho, jestli je něco ze sekáče. Podle mě to je úplně jedno. Ještě tady zmíním pár bodů, který jsem si teda napsala a který rychle zmíním. Tak já dělám nákupy i z normálních obchodů, z normálních řetězců. Občas vám ukážu i nějakou značkovou věc dražší, kterou si pořídím. Takže si myslím, že mám to oblečení různorodý a myslím si, že to je právě i super mít v šatníku opravdu různorodý oblečení, polevný kousky až po dražší kousky. Proto i vám dělám tyhle videa, aby si každý vybral tak nějak to, co ho baví. Nikoho nenutím, aby ty asijské nákupy nebo nákupy z asijských e-shopů sledoval. Pokud vyloženě to někdo nemá rád, tak si myslím, že u mě najde i nákupy a videa, které jsou z normálních obchodů. Ale to se zase dostáváme k tomu, že mě sledují samozřejmě mladší slečny, prostě v tak nějak v mém věku. Takže to jsou prostě slečny, který mají budget tak nějak třeba klidně ještě z brigády, pokud studujou. Takže to beru tak, že stejně nemají až tolik peněz, abych vám tady dělala haly, jak jsem si koupila šaty od Victoria Beckham, kabelku Fendi a mikinu Dolce Gabbana. Poslední bod, který tady mám, je to, že já ty nákupy dělám samozřejmě proto, aby jste se inspirovali a třeba si koupili stejný kousek, pokud se vám vyloženě zalíbí ten konkrétní kousek a budete si ten konkrétní kousek chtít objednat. Ale to vůbec neznamená, že si musíte objednávat úplně přesně to, co mám já. Pokud o mě uvidíte třeba, že jsem si objednala z asijského e-shopu nějakou hezkou maxi sukni, pak třeba v ní přidám fotku na Instagram nějakým outfitu a vám se zalíbí, tak si řeknete super, půjdu si koupit třeba do H&M maxi sukni podobnou, jako jsem měla já ve videu. Takhle fungujou, nebo chci, aby fungovaly ty videa pro vaši inspiraci, pro to, abyste se inspirovali, ale třeba nemusíte si kupovat úplně ty identické kousky, jako mám já, proto ty asijské
e-shopy nemusíte brát tak, že si musíte vyloženě objednávat něco z asijského e-shopu, ale že můžete jít právě do nějakého kamenního obchodu, který je u nás v Česku a koupit si tam podobné kousky, pokud se vám třeba u mě zalíbily. To by bylo asi už úplně všechno, mám tady nějaký body, který jsem si tak nějak napsala, tak doufám, že jsem to všecko shrnula a že jsem to řekla tak, jak jsem chtěla. Každopádně mě by zajímalo, jaký na to máte názor vy. Je mi úplně jasný, že ne každý má prostě kladný vztah k tomu nakupování ze zahraničí. Já jsem si to oblíbila už dávno předtím, než jsem měla nějakou velkou sledovanost, vím, že jsem si strašně oblíbila eBay, že jsem tam objednávala měsíčně prostě několikrát, objednávala jsem si blbosti prostě třeba za 30 korun, co tam měli, a pak když jsem objevila i další e-shopy právě s oblečením, tak mě to strašně chytlo, protože ty kousky tam mají super, mě ta móda baví mě i tak nějak ten střih a ty velikosti, ty asijský, protože jsem drobná, takže pro mě to je úplně super, ale chápu, že třeba pro slečny, které jsou vysoký nebo mají prostě nějaký velikosti, které třeba tam už nejsou na těch asijských e-shopech nebo jsou špatně sehnatelné, takže třeba to vůbec není pro ně, to úplně chápu. Ale nemám ráda předsudky vůči těm asijským e-shopům. Takže budu ráda, pokud mi napíšete vaše názory do komentářů, jaké na to máte a jak tyhle ty nákupy a celkově asijský e-shopy berete. No a to by bylo úplně všechno. Tak se mějte moc hezky, já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!